Čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší podsérie Let's Build, která se jmenuje Dolly. A dnešní díle budeme zase v těch dílech pokračovat. Pokračujeme výstavbě podzemních šachet, které jsou na té úrovni, kde kolik tam je? 12 jsme jednou udělali do úrovně. No. Tak čili to budeme pokračovat, teďka jsme tady malinko hráli za kameru, za první jsme se tady trošku prolítávali, protože jsou to skoro už 2 měsíce, co jsme natočili poslední let's build jsme točili 11. října, no takže jsme se tady museli malinko prolítnout, zase obnovit vzpomínky, co tady všechno plánujeme, takže jsme tady teďka asi 20 minut lítali a teď jsme tady ještě malinko si připravili za kameru, jak by ty dole mohly vypadat, že vám to budeme ukázat, co? No. Tak jo, a brzo asi bude konec, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 1. prosince, 6:15 večer a můžeme jít na to. Tak, stopky běží. Já nevím, jak bys to tam potom udělal dole. Tak prostě to jsem to naznačil. Jo. Ohoj. Tak. Koněk? Tak, to vykopeme ještě. Karim, jak tady ještě dozadu vytyčíme ještě? Na příště. Tak ty to kopej dozadu, to budem kopat tu a to ještě něco vymyslím. Kámo, to ještě... Co? Já to ještě napomněl. Dobrý. Může být. No. Koukám, pěkné. Se jedno zvýšilo. Jasně, jak já. Já nevím, jak jdu zadu ještě. Kolik? Kolik ještě pokladáme? Nevím, tak, ale redstone. Pracovní osvětlení torčky. Což už má tradici v našem podzemním domě. No. Já to si pamětám ještě. Já taky. Tedy. Únor, co? No. Tak já nevím, co to celá takhle dlouhý, podívej. Tady jsem zkusil na té straně trošku vykopat. Co myslíš? Jaká dlouhý? No, stačí. Jak to je prosím tě široký ta stěna? Tak to široké. Tady ten blok. No teraz si dobré, počkej. Takže teďka... počkej, já z toho blok spadl, takže takhle. OK, díky. Takhle uděláme ještě, tyjo, to ještě obok. Možná by se dalo to jen těčko. A tak to, když už máme 3/4 vykopaný, tak to nech už. Teď bychom si akorát ještě nadělali škodu. Zekir. Co to je? Creeper. Jasně, creeper. Peaceful a vypnutý spawnování příšer, ale je tady creeper. Jirko to robilo, kocka to byla. 9x9. No jako je možný, že nám to ulehčilo tu práci, ale... Creeper to rozhodně nebyl. Nebo... Jsi viděl? Jasně, Creeper. Říkám, vypnutý spawnování příšer, peaceful. Prostě natvrdo, ale tady Creeper. No. Tak jasně. Dobré. Já jdu ještě tak další řádek. Hop. To je tenhle ten bok. A, počkej, co děláš? Špatně? Správně. Já nevím, neprodloužíme to ještě trošku, aby tam vyšla tady ta spěra, příčna. Tady dozadu, podívej.
kolik to je? 1, 2, 3, 4, takže ještě o 2 bloky. A venku je noc? Teď jsem to měl buklý a viděl jsem měsíc. A redstone. Dobré. Co můžeš takhle ty torčky, co ty na to? No každý takhle. Něco jako je nahoře. A špatně, špatně. Takhle, hop. Hop. Aby tady už to udělal. Káš, já zkusím tušit tyhle ty. Tak to bylo potřebuji s těmi tlačkami těž. Čekej. A to je. Nie. Já nevím, ty chodby asi nikam nebudeme prodlužovat potom, ne? Jaký sklad na věci tuto. Jsem tam nahádal orečka, dvoje to jasně. Jako takto. A nějaké kruhy a muziky main karty. Já to ještě zkus nějak vytyčit. Nějaká něco napadlo, tak počkej. Další redstone zkoukám našel. Já tady mám taky pár oreček. Já mě to tak trošku napadlo. A trošku Minecrafti to uděláme. Takhle jsem dám třeba zlatíčko. Takhle hop, dobré. Co na to říkáš, takhle ty orečka? Počkej, něco pozrím. Jasně. A ty jsi to udělal takhle, pěkný, pěkný. Já to ještě tak zatím osvítím. Diamanty, emeraldy, no pěkné. Co ty na to takhle ty torčky? No, může být. A to je trošku odlišený. No, v pohodě. No, si naberu nějaké orečka, random. Tak, ještě čo mi chýba. Emerald, to je všetko. Ještě to bychom tu dali. Čekej. Trilku. Další. Taková imitace do krvťáky. PC. Takhle. Čekaj no. Tak. Ještě možná toto. Tak a tak. Tak. Nepřehnal si to. Ne. Jsem tu chcel ještě takto rečka někde. Tak to skáli třeba mezi to.
No a ještě tam to sníž, tak ještě budu jenom takhle po stranách. Tak. Školhojčka. Tak. Tam jsem dal demanty. Tak. Tak. No to je taky až velmi to. To ne. Zkus to nějak třeba prostřídat, ale to je nic moc vedle sebe. Puk. To je ještě takový dřevěný obložení tady. A tady bych dal třeba uhlí. Hop. To je tady takový dřevěný obložení, co jsem zkusil. No, může být. Tohle tu takto nechám. No. A ještě ty moje karty jsem chtěl. Lopis ještě vidíš, počkej. Má zkusím ještě tady trošku naskládat ty střechy, položit. Tak to pak je. Všechny to rozberím. Tak, že se to stadí odváže. Ještě trošku středom. Tak to dobré. Já jsem zkusil malinko naskládat do té střechy. Dobře se to odváže sem. Už jsem dal zase dřevo takto. Já tam dám šuter. Tak to daj těž. Jo, ne, kam jdeš? Tak to daj těž, Kobo, ty máš ještě. Já už, tak počkej. Jsem to tak random dal všade. OK. Dopravit to. Možná tady ten ještě jednou takhle třeba sám. Ne, stojte. Tvory. To je jedno, jako to bude. Není to jedno. Co je to stálo dobře. No. Hm? Řekl, že aspoň prvé dvě vykopovat, stále by som aspoň trošku. Stále by som vytiahol Rayly. A nedávaj tam světlo. Nedávaj. Aha, to je resto. Že nedávaj tu světlo, aby to nebylo vidět. Chápeš? OK. Ten resto zhasne, to bude dobré. Jaké už to asi mám? Že to jde do hloubky. Co jsi takhle? Počkej, jak já si počím taky Rayly? Ne, Rayly chci. On ty někam jede. Tak to by som to dal. No třeba potom je tady ten komon úplně zbytečný. Tak, no. To mi těž jeden rozík. No, tak kde jsem myslel, že? Dobré. Čo? Si myslíš? O, ano. To trošku pohněm. Zase nějak tak. Stojí. No, no, kde je ti ten další? To je jedno, necháme to nějak takto. Tu z té moje vychádzají. Já to mám taky. Tak, a sem by som dal napríklad druhý. To mi pôjde otvoriť. Tak to. To spodní, jo. Počkej, ja sa teda nadu. Ešte možno bol vtedy blok. Nie, tak to mi pôjde. Tak, aspoň toto. Tak tam je dřevo. Jo. Ja radšej nechám tak, aby som to niečo. OK. No, tak. Môžem? Já si myslím, že v pohodě. Počkej, proč je tady to? Něco ještě tu robiť. Zkusím hore, jako to tu je.
A si myslím, že tady toho už jsme se věnovali dost, ne? Možná ještě to robil. Ježej tu. Když nás to už tak napadlo. Tak to... Myslím, to takto spavím. Sně. Viedol by som to až vonku. Máš? To drží. No. Okej. Okay. Ja si myslím, že asi dobrý, ne? Ešte jeden prídavok tu dám. Chcem zrovna, co mi nesíš. Aj, počkej, tady to nie je dobře. Dobre, nie. To nechcem. Chcem niečo vymyslieť. Uvidím, či sa mi to podarí. Hmm. To ešte po jedno. Škoda, že to nie je vyššie. Skúsim to dať tak. A sem to som dal. Tak. Spíš možno na to dřevo, ne? No. A. Dám tam. Tak. A ešte. Toto. Hop. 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 Ja. Pekný, pekný. Počkej, čo robím pekne. Dobre. Ešte sem hop. Malinko skurtovňuje je ten vršek. Tak. Co pak se tam udělá? Doli. Tak. Nevím takto. No to možná spíš lepší s tím, ne? No. Alebo? Alebo tak, ano. Káže na to nejde dát točka, tyjo. Na ten, na tu tyčku. Tak stejně ty točky zrušíme například. A dáme tam toto a dáš tam točku. Jo. Ja. Počkej, to je točka. Tak zruším možná dobře. A co si tam dal? Tady jsou ještě nahoře. Ty točky bychom tu potom těž rušil. Postupně. Aby to tady bolo. Tu je. Ja už som to udial. No. Tak ja si myslím, že to pomôže. Tak môžem? No. Tak to môžeš... ...schrnúť ze kill. Myslím si, že je celkom dobre to je. Že sa vám to podarilo. Že aj tie detaily trošku tam sme urobili dobre. Všetko. Tak ja, to môžeš ukončiť. Ne, to ty. Ne, ty. Ne, ne, ne. Hviezdičky. Ne, počkej, niečo som nezničil, dúfam. Nie. No tak, ukonč. Tak. A to práve čeká, až to ukončí. Nie ty. Kaj ideš? Na. Ne. Ale jo. Ne. Jo. Ne. Ne. Ale jo. Tak to by to bude mať trošku dlhšie. Goro bude čakať. Šup, tak je. Tak čakaj.
Ja nie wiem, czemu. No, ty masz dużo miejsca, no tak. Pre mnie, za mnie. Kanedak. To bo jeszcze. Co myślę? Uvidíme. Tak tam už jo? No. Tak jak my se s vámi pro naše koučíme, děkuji za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit. A zase někdy, ahoj. Čus.